jsem zvědav, co z toho úplně. Všechno čest. Už to 2 roky od magistrály, je to tak? Je to dneska přesně 2 roky? Proto jsme tady? Jsme tady přesně proto, že to je dneska 2 roky? Ano! Takže asi tak. Víc vám k tomu asi říkat nemusím, já myslím, že vy všichni víte. Jenom jsem chtěla říct, že ještě jednou zopakovat, že vám děkuju za to, že jste přijeli, že jste se rozhodli, že tady budete mrznout a že tady nebudete mrznout třeba jenom dneska, anebo i zítra, možná i v pondělí, nebo do té doby, než nás někdo vyslechne. Všichni víte, že jsme tady proto, aby nás někdo vyslechl. A já teď chci říct, kdo by nás měl vyslechnout. My, Asociace koncesionářů v taxislužbě a naši spolupořadatelé, to znamená Sdružení českých taxikářů, vyzýváme vládu České republiky k tomu, aby začala konat. Protože pakliže tady někdo nedodržuje zákon, je potřeba si s tím nějakým způsobem poradit. My tu nejsme od toho, aby jsme něco za ně vymýšleli. Pakliže bychom to dokázali, nebyli bychom taxikáři, ale seděli bychom na ministerstvech. A to všichni víme, že asi neděláme. Tedy, my vyzýváme. Vyzýváme ministerského předsedu Andreje Babiše. Je to jejich přímý nadřízený. Tvrdí nám, že vláda maká. Tak ať nám přijede vysvětlit, jak to vypadá, když vláda maká. Nicméně teďka předám slovo kolegovi Davidovi. Všichni ho znáte, to je David Bednář. Ještě jednou, to je David Bednář. Jedni bychom se vydali na protestní jízdu. Jízda by byla rozdělená na 2 kolony. Jedna kolona by vyjela Chodkovými sady na Smíchov, na magistrálu. Je nás hodně, doufám, že pojedeme všichni. Musíme to prostě vydržet, musíme to dát a musíme opravdu poukazovat na to, musíme opravdu si stát za tím, proč tady jsme. Že nám ty nelegální přepravci vadí a nechceme vedle nich fungovat. A oni nemají co fungovat vedle nás. Všichni. Nicméně já jsem ještě zapomněla, a to je moje chyba, já jsem zapomněla poděkovat kolegům z ostatních měst, kteří tady jsou, ale je nás tady tolik, že já je samozřejmě nevidím. Nicméně chci to říct nahlas. Jsou tady kolegové z Olomouce, jsou tady kolegové ze Zlína, kolegové z Hradce. Je tady Karel samozřejmě, ano, to je Karel, to je duchovní otec AKT, to všichni víte. Zapomněla jsem na někoho? Brno! Ostrava, Olomouc, Zlín, Čáslav, prostě Brno, samozřejmě Brno, Ježíši Kriste, ten prakocentrismus. Omlouvám se, samozřejmě kolegové z Brna, jsme rádi, že jste nás chtěli podpořit. Moc se omlouvám, nebylo to úmyslem, takže Brno jede, omluva. Když se projednával zákon 111 o silniční dopravě v roce 2016 a byla přijata novela v roce 2017, tak vypadla z toho povinnost pro zprostředkovatele, kterou jsme tam i na základě několika seminářů s taxikáři chtěli dát a chtěli jsme to tam dostat do toho zákona. Intervenci ministerstva průmyslu a obchodu to zase zmizelo z toho zákona. V případě, že bychom to tam už měli, tak už teď nemáme o čem řešit. Měly by být vytvořené rovné podmínky pro všechny, kteří podnikají klasickou taxislužbou, případně prostřednictvím nových technologií, protože pro mě to není nic jiného, jenom taxislužba, která je prostě řízená přes internet, dejme tomu, přes nějakou aplikaci. Takže pro mě je to taxík jako taxík, protože už rozhodnutí Evropského soudního dvoru potvrdilo, že jsou to prostě služby v dopravě. No a mělo by, jako jak říkám, rovné prostředí pro podnikání obou těchto služeb a obou druhů těchto služeb a pak samozřejmě rovný způsob vymáhání těch zákonů, jo? To znamená těch povinností, které z toho vyplývají.
Ty nejčastější prohřešky jsou předražování a to jsme samozřejmě přišli i v případě, na to i při, teda náš taxi tým, kontrolní tým, na to přišel i v případě řidičů Uber. Takže to je asi nejčastější, pak nemají licenci, to znamená podnikají protiprávně a v podstatě pak jsou, nemají taxametr, nemají svítilnu, to znamená my, když jako je zastavíme, tak nesplňují zákon. Jo, můžu vás poprosit, kdybyste měla nějakým způsobem zhodnotit úspěch té dnešní protestní akce z vašeho pohledu, jak ta akce proběhla z vašeho pohledu, proběhla ta akce tak, jak jste si představovali, tak, jak jste ji naplánovali, to znamená v klidu, bez nějakých incidentů. Tak jestli bych mohla zhodnotit to úplně od počátku, tak nás překvapilo velmi milé, že skutečně přijelo tolik vozů. Sami víte, že nás tady bylo skutečně hodně a že se to v tomto směru se to podařilo. Poprosím bych říct, že hodně, řekla bych, že je nás hafo. Jo, ale už máme jako pocit. Že tohle bylo ráno na parku ještě? No tam jsme našli asi před půlhodinou. Když vlastně kluci, když sem pouštějí auto, ty koordinátoři a vlastně jo, tak prostě to tam našli, to začali zakupovat. Thank you.
Pánové, dobrý den, já vás vítám. Jsem hrozně ráda, že jsme se tady zase sešli. Je to dneska třetí den našeho protestu, který jsme nazvali naprosto jasně. Název je Jsme v tom společně Strahov 2018. Znovu vás vítám a mám báječný pocit z toho, že víte, jak se o sebe starat. To znamená, že když máte pocit, že se k vám někdo chová nespravedlivě, nebo že zákon na vás dostatečně, nebo jinak, že pamatuje jenom na vás a na nikoho jiného, takže se umíte ohlásit, že se umíte říct to svoje. Je to zákon, který hovoří jasně. Řidič taxislužby musí, všichni víme, co musí. My to musíme, avšak všichni víme, že určitá skupina řidičů, kteří využívají platform, které nám nevadí, je potřeba si zdůraznit, že nemáme žádný problém s aplikacemi. S aplikacemi nemáme žádný problém, je to tak, jste všichni pro. Aplikace nám nevadí, všichni přece na nějaké aplikace jezdíme. Je-li to aplikace Aček nebo aplikace City Taxi, který je zde přítomen, samozřejmě pan majitel je tady také s námi, nebo ať už je to Liftago. Aplikace problém nejsou. Jsou problém řidiči, kteří pro ty aplikace jezdí. My víme, o jakých aplikacích mluvíme. A jsou to ti řidiči, kteří porušují ten zákon, o kterým jsme teď mluvili. Je to zákon 111. Držák! Bezpapal. Když jsem umřel ráno, to jsme mluvili na podbu, kolik tam ještě je. Tak, chlapi, ahoj. Čau. Já zdravím zástupce médií. Dobré odpoledne. Já než začnu povídat, tak nás napadlo, že bychom vám mohli něco pustit, jenom takový krátkej, prostě přes mikrofon, něco, abyste to slyšeli všichni, aby jsme prostě z toho měli ten zážitek. Takže já to pustím, jo? Vítejte na tiskové konferenci pojednání vlády. Vítám zde pana premiéra Andreje Babiše a také ministra dopravy Dana Ťoka. A prosím pana premiéra o úvodní slovo. Takže dobrý den, dámy a pánové. My jsme dneska mimo program vlády řešili dvě věci a jednak, že jsme se setkali se zástupci taxikářů, teda přišla jenom jedna zástupkyně. My jsme tam byli tři ministři a za magistra tam bylo čtyři lidi, takže jsme byli velká přesila. Nicméně my samozřejmě se nám nelíbí ta forma protestů a to není způsob, jak to řešit. Nicméně asi v minulosti ministerstvo průmyslu to mohlo řešit dřív. Nicméně se čekalo na rozhodnutí Evropského soudu a já bych skutečně chtěl vyzvat firmy Uber a Taxify, aby dodržovali naše zákony, jo? Protože není možné, aby vlastně oni nepoužívali licencované taxikáře. Takže v tomhle směru my samozřejmě podporujeme moderné technologie, ale jde o to, jakým způsobem jsou aplikované a musí dodržovat zákony naší země a to se neděje. Takže k tomu určitě ještě pan ministr něco řekne. Já bych vám chtěl všem říct, že samozřejmě spojili jsme se s Karolínou, spojili jsme se s AKT, proto aby jsme někam došli. Bohužel zase jsme zůstali na mrtvém bodě, zase jenom na slibech. V pondělí do pondělí, pokud se nestane nic zásadního, tak vyjedeme. Vyjedeme a budeme protestovat tvrdě.